Pomsta. Je tady pomsta a chvilka na další vaši objednávku. Na telefonu už mám docela hodně naštvanou Pavlínu. Pavlíno, ahoj. No, ahoj, Vláďo. Ahoj, tak co pak se děje, prosím tě, povídej. Ty, Vláďo, já bych potřebovala, abych se pomstil Monice. Víš, jako to je holka, se kterou chodil můj kluk Michal, a už jí nechodí a ona to prostě není schopná pochopit. Pořád to píše, prozvání ho, posílá mu SMSky a mě fakt leze na nervy, jako Michal se s tím absolutně vlastně nedokáže vypořádat, nedokáže to utípnout, nedělá s tím nic, a bych prostě potřebovala, jestli by bylo možné se Monice nějak pomstít. Dobře, zkusíme to, jo? Haló? Dobrý den. Obdrželi jste krátkou hlasovou zprávu. Pro poslech zprávy stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Co to je? Haló? Nezadali jste žádný požadavek. Opakuji. Pokud si přejete poslechnout hlasovou zprávu, stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Pane bože. Bohužel špatné zadání. Pane bože, tak snad vím, co mačkám, ne? Tak je to... Bohužel špatné zadání. Jak špatné zadání? Říkal 1, tak mačkám je... Pokud si nevíte rady, stiskněte 0. Nevím si rady, no tak snad vím, no... Bohužel špatné zadání. Jak špatné zadání? Bohužel vyžadovanou operaci nelze provést. To snad není možný to... Vzhledem k vaší nízké gramotnosti budete nyní spojena s operátorem. Čekejte, prosím. Se mi snad jenom zdá doprčit. Tohle to je za kretény. Haló? No haló, haló, je tam někdo? Vydržte. Naši operátoři se věnují zákazníkům, kteří se dovolali před vámi. Čekejte, prosím. No to si snad ze mě dělají prdol. Písnička, no to se mi snad zdá. Haló, je tam někdo už konečně? Nějaký člověk, se kterým se může mluvit? Haló, to prčit už. Vydržte, naši operátoři se věnují zákazníkům, kteří se dovolali před vámi. Čekejte, prosím. Do kolečka. To snad. Tyva, už ne, prosím tě, to není možný. Haló, já už se s někým normálním mluvit. Co mi snad jenom zdá, už se fakt na to... Ale to není možný. Pokud si přejete poslechnout hlasovou zprávu, stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Co asi celou dobu dělám, tak... Výborně, dokázali jste to. A nyní si vyslechněte hlasovou zprávu. No, tak snad už konečně, tak něco z tebe vypadne konečně, ne? Po takový době. Pomsta je sladká. Byla by jsem opravdu ráda, aby si už konečně přestala otravovat Michala. Co je, jako tady to má být? Hele, Kikino, takže ještě jednou a naposledy. Přestaň otravovat Michala. Ale o co ti jde? Drž klapačku. Já tě varuju, jestli já si tě někde odchytím, tak opravdu na té hlavě ti z těch tvých pačesů nezbyde vůbec nic. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.